Nějaký dojmy před ponorem. Nějaký dojmy před ponorem, pane Radku. Dobrý to je. Nějaký dojmy? Kam do toho rakosí tamhle? Tady to budeme a pak uvidíme, jestli doleva nebo doprava. Myslím, že když tady budeme půl hodiny, hodinu, tak to tady toho propademe až. Hele, rybníček, brčálník. To hafiku. To máš nějak obráceně, víš? No právě, vůbec nechápu. To překroutilo. Tak jdem na to.